Hello, Mario. Fuck. Dělej trať, já bych trať.
Isekai-ka. Isekai-ka. Ej, ale... Party. Faj, udział się, nie wiem, co Eri, co na nie. Dvakrát za rok skrám za půl kompět, tak prostě já vím, a... Robin, ale já už čekám. Čekám, ale to doma ještě ne? Kamu, tady hradím. No ale celý půl litr prostě tam nejde.